A věřím, že zítra přijde hodně lidí a že ta atmosféra bude fotbalová a že přispějeme té kvalitě tomu utkání našim výkonem. Naše celková forma jako týmu stoupá, myslím si, že jsme to potvrdili s tou Příbramí, jak jsme teďka hráli. Samozřejmě myslím si, že všichni se těší na ten zápas, všichni víme, proč jsme sem jeli, o co hrajeme a víme, že to jsou zase dva zápasy, které mají pohárovou matematiku, takže doufáme, že zítra uděláme nějaký výsledek, který nám pomůže do odvety, kdy budeme hrát doma. Samozřejmě víme, jaký kvality má soupeř, my jsme se na něj dneska dívali a doufám, že ho potrápíme. A jak moc silný je to soupeř? Tak jsou výborně ofenzivně laděný, mají spoustu cizinců, což vlastně Portugalce, Brazilce, takže budou technicky silně vybavený, budou chodit jeden přes jednoho, budou rychlostně vybavený, ale těmhle týmům nebo těmhle národnostem se nechce moc bránit, takže budou vznikat nějaký okýnka v obraně a my bychom měli ze zabezpečené obrany používat kontry, kterým jsme myslní a dokázat snad střelit branku. Jak jste připraveni? Co očekáváte od výkonu svého týmu? Bude to ještě zase něco lepší výkonem, než to bylo v Příbrami? Tak já věřím, že to vítězství v Příbrami nám pomohlo. Prostě takovým tom sebevědomí, že hráči vědí, že prostě jdeme, prostě zlepšujeme ty výkony svý, ať už jednotlivců, tak i týmu. A samozřejmě ty čtyři branky, věřím, že nás pomohly, že nám pomohly už tady třeba v tom zítřejším zápase, že nějaký ten gól jsme si nechali tady. Byl by pro nás hodně důležitý střelit zase na půdě soupeře gol. Tohle to bude úplně jiný zápas, bude to úplně jiný, bude tady 15 000 lidí, bude to obrovská atmosféra, budeme vlastně hrát na soupeřově hřišti a oni udělají všechno pro to, aby nám to tady co nejvíc nepřijměli, protože hrajou v podstatě o stejný co my a určitě budou chtít uspět, aby tady nikoho nesklamali a myslím si, že pro ně to obrovský prestižní stejně jako pro nás, ale my do toho půjdeme po hlavě a myslím si, že tady odvedeme maximum, aby jsme si přivezli výsledek domů a dokázali postoupit.